Ošetření krku a dekoltu je nedílnou součástí každého kosmetického ošetření. Doma často ale na tyto partie zapomínáme. Pokožka na dekoltu je velmi křehká, suchá, tenká a pokud se o ní dostatečně nestaráme, projevují se první vrásky. Nový Alcina gel na krk a dekolt se nám ideálně o tyto partie postará. Gel pomáhá tyto partie vypnout, vyhladit a zlepšuje elasticitu. Má velmi příjemnou texturu, rychle se vstřebává a krásně voní. A jak s ním pracovat? Součástí gelu je aplikační masážní hlavice, opatřená kovovými kuličkami. Díky níž dochází k lepšímu zapracování produktu do pokožky, zlepšení mikrocirkulace a chladivému efektu. Při otevření je potřeba aplikační hlavici nastavit do polohy on, vymáčknout potřebné množství gelu a masážními krouživými a roztíracími pohyby zapracovat do pokožky. Při masáži provádíme krouživé pohyby na dekoltu ze středu k ramenu a roztíracím tahem se vracíme zpět. Na krku postupujte krouživými pohyby ze spodu nahoru a roztíracím tahem zpět. Nezapomeňte na strany krku a šíji. Případné zbytky gelu rozetřeme dlaněmi a hlavici otřeme suchým.